Sobotu večer hostili zastupitelé Kostic na Břeclavsku své přespolní kolegy. 12. ročník plesu regionu Podluží zahájila v místní Sokolovně starostka obce společně s předsedou dobrovolného svazku obcí. Starostů je zde 11, ostatní se omluvili a jinak je to z některé obce 4, z některé 20, z některé 10. Tak jak která obec tedy jak si projevila zájem, tak se potom prodávaly lístky. Je to velmi dobře, že takhle spolupracujeme. Jednak si předáváme rady, jednak jsou některé věci, které společně dříve prosadíme. Je to podstatné, aby obce se potkávaly v takovémto duchu, protože to zajedno udržuje přátelský charakter. A u nás prakticky v regionu Podluží, kdy ten region Podluží institucionálně zastupuje etnické Podluží tady na tom jeho východě republiky. O kulturní zpestření se během večera postarali ženy z pěveckého sboru Kostičanky a tanečníci ze studia Morava z Mikulova a zlínského tanečního klubu Fortuna. V sále Sokolovny hrála dechová hudba Tufaranka. Ten, kdo si chtěl zaspívat při cymbálu, mohl přejít do nedalekého domu seniorů, kde hrála cymbálová muzika Jošky Severina. Pro plesové hosty připravili pořadatelé také ochutnávku regionálních vín. Region se skládá z 15 obcí a z každé dědiny je tady zastoupeno jak bílé, červené, tak i růžové vína. Zástupci obcí se shodují na tom, že na plese regionu jsou vítáni všichni sousedé z Podluží. Spolupráce a vzájemná pomoc je pro ně stejně důležitá jako společná zábava.